OK. Už jsme blízko. Tam jsme včera někoho viděli. Takže čau lidi, mám jméno Rady, za vás vítám u tohoto videa a v dnešním videu tady máme dva tyhlety prozkoumávačky a jsme zase u tohoto baráku. A dneska se tady jdeme s mojima kamošema dostat do tohoto baráku, jestli se nám to povede, tak to uvidíme v dnešním videu. Když tak uděláme ještě jeden part, kde tady naběhne nás tady 20 a takže dej like, dej odběr a my můžeme jít na to. Že ten zámek možná. Píčo možná. Nenatáčíš vás? Jdem do akce. Tak to nejde. Normální ty. Zase to video mělo takový hype, až tam jdeme, ty vole. Všichni si stěžovali, že jsme tam nešli, no tak jdem tam. Máte to tady. Pojď, Richard. Cenzuru nechci. Ne, to na Hoši. My jsme tady. tohle. Co to je grill? To si seberu. Káva. Hoši, grill. Z druhé strany jsou dveře, které byly otevřeny včera. Tak já někdo bude, co budu dívat, kámo. Tam když nás přijede. Spirit! Tam neprolezou ani píču. Jsme hodně pustí. Jste se posrali. Kamuže mám. Než první za. Tady to něco mi prc. No to to nemáme kam, ale. Tak jim to vypadá Jako, já vím, jako ono je hodně způsobů, jak se tam dostat. Dobré bydlet. Mám to otočit. Píčo. Na. Koko, nech to. Tak počkej, teď. Poznáš dovnitř, babku. Tak budu vzal tu nejlepší věc asi, kámo. Hej jo, to bude bolet nejvíc. To je tady maximálně stečím do prdele, vole. Aha, to nám to grill. Dobrý, tak jsme ozbrojení. Kdyby na nás tady vyběhla nějaká bandička. Hej, ten máte z minule byl posraný, že tam je vole nějaký skleník. No. To zamknuté. My jsme včera viděli týpku, já jsem ti posílal video, jako na to ode Mika. Zamknuté už je. Rozebrat. Na součástky. Aspoň železo bude. Babko, otevři. Babičko. To upřímně už Jako- jsem někdo jiný nechce. Upřímně jediné, kde se dá dostat, je tam to okno. Oni tady měli varnu. Hej, Oni to tam, teď by někdo koukal do toho okna, tam do té dírky. Kámo, jsem ho jítil. to bych utekl, kámo. Přísahám. Jestli to byl chlap. To byla baba. To by měl stopro. My jsme stáli tam, my jsme stáli tam a ona tady odemykala. Vlastně oni na tom videu viděli jenom vlastně tady toto, ale tam z té dálky. A ta baba je stará? No byla to taková, že jí bylo tak 30. No, to už nenapadne. O. Koukejte na to. Oni tam mají igry. Tam bedník. Jo, ničím bedník. Tak. To je 30. To bude mít Ale za mě tu jezdí jen tady to. Naše tím oknem to neprolezou. A to je to stejné. Ono Tam to tam nemáme je. jak jít doši. Tak furt tady. Podržte. Cívka to tam má prostě zadělaný ty kokos metkama.
mnou se stane. Ty by si to rozbil. No právě to jsem doufal. Jako mě napadlo přes to okno. Ne, tam to má. Přestaňte, čum, půjdeš na to. Zkusíš to. Jde se tam jak chytit. Richard, ty bys tam moc, jsi velký. Ty chytlo? Zkusíš to? Nechám podržet. Jak to? Jakoby tam nahoru. Zkusíš prostě tady. Když tak si pomůžem tím, že se zvednem, jakoby. Počkám malé ruce, chápeš? Že si vedem ten třeba na záda. Na mě to klouže už. Protože ono to vypadá, že tam je jenom prostě hozená paleta přes to okno, aby to vypadalo, že se tam nedá dostat. Jo. Že prostě to není zabarikadovaný, podle mě. Určitě je. To poznám. To je zabarikadovaný. Hoši, Ale vykopnout by to šlo. Jo. šlo. Tam kdo viděl, že to je... Jsou tam hřebíky, no, ale šlo by to vykopnout. A zatím vidím nějaký pláž tady. Zkus to tady přiblížit. Tady, jak jsou ty paletky. Co tam je zatím? Jestli to není síťka. To je záclona. Myslíš? Já bych řekl, že to je záclona. Tak když to má nějaký vzor na sobě. To je právě jak od babičky prostě. Záclonka. Jasně. Ale No. tak tady už bylo hodně lidí. No, tak To tam vidím tady stav- psané zdi. Tak tohle vypipujeme, tohle není sok. Nic mi přijde, že je dobrý nápad. To bych chtěl někdy udělat part 2 třeba a vzít si nějaké kladiva a Když vy dokážu vylez na tady toto, tak bychom se tam mohli vyšpět. zkus, pojď mi to, aha. Víš jak zkus? Zkus jít na tady toto a zkus jít pak na to a já ti to podržím. Vezmeš to, Richard, prosím? Jo. Neboj, držím to. Ty svět, no, tak to nedáme. Nedáš? Nedáme. Jako stopno, když zapojíme síly, tak se tam dostane nějakým jako... Jako za mě asi nejlehčí je zkusit tam to, ne? No, Jako, to je sice trošku vyšší, ale je to vyšší, tak ale jako... vy tam došáhnete Já jsem si 100%. zaschválně ne? věci, které mi nevadí, když se zašpiním, takže... No tak já už jsem to neřešil, chápeš? Já se postavím takhle, bo si tam vylez. No však já. Nevím to zkusit. Pojď. Já jsem tady ten, který vás bude zvedat. Jelikož jsem tady nejtěžší. Si myslím, že si nechtěš, pojď Mašky. 55. No ale tak ty bys to zase mohl vykopnout, chápeš? Já na také, si nevím. Kdybych se chytil za to okno, hej, držel bych se a najednou by to okno se mnou spadlo. Oh. Tady něco je horší. Já na to nemusím. Yes. To bude nějaký Jo, to tam je. To je kanál horší. To tam asi vrať, ať máme nějak. Ještě to. No to asi ne úplně. Dobrá. Či. Nejde na to. A no tak. Já se slabé horší. No. My jsme první neviděli, jak se tady vůbec dostat, proto jsme to natáčeli jen tam to. Potom jsme včera našli a jsme tu cestili, že jsme aspoň tady jakoby. To je zatím nejvíc, co jsme se dostali. No jako ne. Kdyby tam někdo byl, tak víme, že už kámo je dávno u nás. Už by tady začala řvat babička. Počkejte. A nebo čekáš tam vejdem, tak jako s lopatou čekat. Takže vám to nepřidámší. Jak to chceš rozhledat? Kam mám šli všechno, va? To by šlo. To je zabarikované horší, to Podrž. nedáme. Můžu? No, zkus. No to asi ne.
Nebojte hoši, nic neničíme, jenom se snažíme dostat dovnitř. Půlka baráku zničená. To už bylo, vítr. To je zničené, takže asi... Takzvaně vítr. Babičko, nechceš nám otevřít nějaké okno, bylo by to jednodušší. Nám ti 500, bavku. Máš? No, asi jo. Bude stačit 200, babi? Brácho, 3 koruny za to, že... 3 koruny, že to otevře. Že to vůbec otevřeš. Tak mám rukavice. To je blázen, on to našel. Kolik roků používáš to? Tohle kámo je tak 2019, kámo. A tenhle je fakt hustý. Brno. Tatínku, donesu ti na zahradu grill. Kámo, Ugrilujeme si dneska večer. Máš tady mám pacačku na muchy. Ty piče, ale nedělej, že už špinavé, vole. Se tam do toho vyšču a budu stříkat, no. No, možná se ten barák rozpustí. No nic. Židle, brácho, já si potřebuji sednout. Musíme ale, víte, na co taky dávat bacha? Když to zoomnu. Vidím, no. Já, aby tam nekoukala nějaká babička zase. Já se babičky nebojím, ale já se spíš bojím toho, že zavolají policajty, když tu jenom se ne... Naprosto to nebylo, takže mě to nezajímalo. Kámo někdo tu prostě nasprejoval, takže Jo. on nakreslil křídou, ty vole. Nějaké děcko si hrálo. No. To já si prostě zavřít nás. Babko, že se nás... No, takže máme tady piknik, jo. Jo, neřešíme to. Já bych dal pak jakože někdy pár 2 a Já to 10. Honza. Já bych dal jakože někdy pár 2 a že by si nám bylo třeba 10 nebo tak. Jo. Dneska to je takový provizorní, že si zkusíme udělat vchod. Celá trojka Budeme půjde. kopat. Celá trojka půjde, tady budeme házet balony do oken. Yes. Hej, natož to, já se zkusím trefit do toho horního okna. To jsem chtěl udělat před chvilkou. Mám to zkusit, já? Pojďte, každý zkusíme. No. Můžeš jít. Jo. Bravo. Já to budu věšit každý den prádlo, oši. Mám je. Co jo? Taky mám nové hadry. Skoro. Takže jsem nejbliž, takže házím já. Dobře. Sundáme jednu rukavici, tak počkej. Samozřejmě to ještě čistý, jo? Hej jo, řekneme jí, že jsme uklízecí služba, že pomáháme, řekneme jim, že jsme uklízecí služba. Co? Máš zapít. Mám zapik. Hej, zapál to je proti komárům. Já mám 2 zapiky, oši. Uši, proti komárům. No? Co tomu nevěřím. Jo, je to proti. Tohle neskoušíte lidi. Mě to podpalilo. Ty kokos, To je mokré jak můj kar. to nepůjde. To má. To nejde, oši, a mrdám vás do hlavy. No, si to tak s tou kamerou. Pojďme to. Já jsem se víc soustředil na ten záběr, než na to házení. Mateo. Ty kokos, tak. Tak teď to půjde, hoši, teď to půjde. Hoši, když to dá, tak musíte dát odběr. Taky Ne. pejčíkou. Uděláme to také AI. Když to dá, tak si ten dát odběr, hoši. To jsme dělali celé video, tam ten trailer, jak tady házíme. No, je žili. Yes. Yes! Máte odběr, hoši. Hoši, jdeme, Dejte Ne. odběr. napalte tam. Slyšeli jste to? To To bylo po- úplně, kámo. To po, Takže prázdne moc. tak kdyby, kámo, když tam vlezeš, ty kokos, se propadneš, možná ta babička Jo, už to nežije. jo, kámo. Ona No, tam... to už dechla. A co když ten neodemykal klíče má vzal se loupky, ty vole? Co když to nějaký bezdák taky? Nevím, možná. No, Voláme na ní nevypadalo policajty a potom, jak oni to vykopnou, policajti, tak tam půjdeme my. tak. Jo, to jo, píče. No nic. A tady vypadá, že někdo s tím balónem se moc netrefil. Jako já jsem šel s balonem do toho spíš akorát tady toho.
Že by se to rozjebalo? Ono to je jakože... Počkej, Pod mě pálí prst dole. zkusím moje klíče od baráku. Co když ten zámek je tak na hovno, že to půjde? Hoši. To si dáš zbytečně. Ale kámo, mám taky dobrý pocit, že tam nikdo není. Protože kdyby ti někdo do obýváku hodil balon, tak podle mě začneš křičet. Dneska Hello Neighbors, kámo. Hoši. Ještě to nevím, no. OMG. Balka si objednala. Víkend. Bábko, to si všechno nakradla, jestli jo, tak... Vůbec, kámo. Good job. Jo, tak dej. Se propadne hnedka, co na to stoupnu. Trochu. Dík omitka. Tam je páčka, abych to dokázal otevřít. Jako otevřeš to, jak se chceš pak dostat dovnitř, že? To jsou dvojité okna. Počkej, tak zkusaj to. Jedno. To musíš nahoru. Richard, ty jsi největší. Nejsem. Zkus to. Počkej. Nedělej mi. Vy jste na kopci, hoši, co řešíte? No tak pojď, Spadnu. to dáš. Přesně. Taky věříme ti, že to dáš. Pozor! Pomoz mu! Ty pičo. Dobrý? Tak to pokud jsem zachytil záběr, kamu, tak to je dělám. Hoši. Už to má noční můru. Dobrý, letí to na mě, hoši. Jeb to. Jak to? Tady. Hoši, tak tohle. Kam Cípek to prostě udržel, ty. Vezmeme grill a hodíme to. On to prostě držel na té hlavě jak balon, ty kokos. Jak kdyby balancoval balon, ty kokos. To zachytil. My se tady chlámeme, ale ty kokos, Cípek tady má ty kokos taky sklo velký, který mu máme vypichlo oko. Piču a dost. Ne. Aby otevří. Vstávej, budíček. Babičko. Hej, pijaj. Babi, jak poliju tady. Kámo, já nevím proč, ale kámo, já se cítím, jak kdyby to bylo naše, vole. Zapalovač máme všechno, máme tu nějakou... Počkej. Piču, už to otevřel. Nesmím si to zapomenout rukavice. Jako vážně jsem řekl, nesmím si tu zapomenout rukavice. A já jsem si je tam fakt zapomněl, jsem se tam musel vrátit. Nesmím si tu zapomenout rukavice. Nevypadá to moc staře. Nečekej. Čas. Já už to beru celé. Jako nevypadá to moc staře. O, to vypadá. Aha, jo, to z toho jsem se nevšiml. Fuj, to smrdí. Dej mi to, lehku. Ty píčo. Jako tohle je video, kde snažíme se dostat do baráku, kámo. Tak snažíme se dostat do baráku. Dejte 28 000 lajků a možná se tam vejdáme. Kámo, dejte aspoň 300 lajků, kámo. Ale to video už má 30 lajků za 2 dny. Kámo, vemte, Na dejte YouTube. 300 lajků do týdne, kámo, a beru 10 kamarádů a jdeme na to. Kámo jo, zavoláme celou Orlovou. A 300 Kromě kamarádů. a i tu babičku zavoláme. To je dobrá, kámo. Ta nám taky bude pomáhat. Protože ne... To otevře, hoši. Tak představ si, že babička šla teďka na nákup, přijde a tady vlastně 20 lidí prostě, jak jí tady robou barák, ty kokos hází do okna židle. Přijede zrovna vy parchanti. Tak oni začnou házet lopatou, ty vole, tu... Já vám to musím vypípovat některý slova. No, musí, no. Nebo to tam taky nebude. Úvod, protože já jsem jenom začal natáčet a neudělal jsem úvod. Tak pojď tady Kabarec. a jenom mě natočíš, jestli udělám úvod. Takže... Ano. No, aspoň něco. Dělu. Dělo. Umíráme tady. Žízní. Žízní. Žízní likeru.
Co když tu pěstuje marihuanu? Co když tu pěstuje marihuanu? Budem platit půl Říkáš, jak to nevíš. Já se musel smíchy, vole. Zalijeme jí. Nebudu. Neboj, ale jakože z kytky. Vidíš? My vám tady pomáháme zalivat kytky, tak drž hubu, jo? Přesně. Hej, to střešní okno. Pokud tam nevylezem ani... Hoši, jdeme, bude hledat žebřík, vole. Hoši. Babičko. Lidi, chcete vidět rys? Tak. Vole, tak to je extrém. Hoši, umíš zas po kapu? Co? Umíš zas po kapu? To neumím. Jo. Jo, Poliaci. stav. Tak to zkus. Hej, ta babina do toho dala to, schválně ty kokos cementový trubicky. Asi jo, kámo. Já mám prstínek, víš? Ukáž ty kokos prstínek, jo. Pozor, pozor. Spirit! Mám? Dát do toho? Jo, tak pojď. Tak uvidíme, no, jaký jsi chlap. Upřímně bylo to tady. Čumte. On to Počkej. promačku to nebo to už Jo, bylo? promočka tofu. Já jsem to pročkou. Jo, no to promač. Ty vole, když to barák spadne. Hej, ty spadne. Já jsem to pročkou. Jo, hej. Tady už někdo lezl po okapu. To jsem udělal já. Hej, tak je to na fejkování videa. Lidi, my lezem po okapu. Jo, jsme uprostřed nahoře na baráku jsme. Tak je AI. Pod náma taká propazna. To napadl se. Já mám taky nápad, čum se. Čum se. Děj. Hej, pojď sem. Podržíš to? Babino, otevři. Ok, natoč. Nechám na to podspít. Dobrý, nespí, nikdo tam není. Tam je ale křeslo a na tom je ty kokos kabát. Nebo co to je, nějaký kabát. Tady je jedna místnost, potom tam je ještě jedna. Tam jsou kamna, ty vole. Ale jinak to je skoro prázdný. No? Skoč to. Darku, když se tady učíme, jak se vloupat. Jo, tady. Tady kokot. Jo, přesně. Další. Jestli já už to mrdám, musím se dostat do okna, na to všechno, jak to tam vypadá. Potom se tam vole ve Photoshopu, že jsem vevnitř v tom křesle. A to bude náhodovka. Jo, kámo, ale fakt si sám. Ale fakt udělej to. Jo. Nebo aspoň udělám nějaký líky na TikTok. Tady nemáš jak vylez, bro. Jestli jsme blázni, tak tady otevřeme okno, tak to hodíme všichni. Ale mimo video. Pozor. Dáme si jas. Čím se? Pojď sem. Co? Dobré, tebe to neviděl. Fuj, cítím taky ten pach sklepa. Jo. Já rozbil jsem to.
Samozřejmě babička nám otevřela okno, jo. Yes. Stejně to nestříhají však, co? Tady na TikTok. Tam bude vy vandalové. Ne, spíš na Instagram. Na Instagram si to dám, na ten můj priv, na ten můj priv. Na priv to dám. Jako tam jsou baráky obydlený samozřejmě. Představ si, že máš u baráku tady toto a tam jsou hezký baráky. Jo, tam jsou moderní. Tam jsou ty dobrý. Takže pokud chcete, aby jsme vykradli moderní baráky, Já kapu, Žoši. Lidi, já už to kapu. On má brigádu. Hej, podkopem se tam. Však jo. Kolik to stojí? Ta lopata. Nevím, vole. Ještě dáme to na bazoš. Grill, jo, jenom grill po pouhých 18 000. Lopata, Louis Vuitton, jo, lopata Louis Vuitton. A židle. Kobereček, jo, nad kterým si vole ta babka honí, jo. Ne, To nejde, kamo, tak co To jsi něco slyšel. Něco vevnitř spadne. a ta babka byl tam. Tam spadlo to věcí. Tak to zabil, vole. Podle mě tam jsou ale schody nahoru. Tam podle mě budou taky 3 velké místnosti. Však to je plné, kamo, jak kdyby to... No a tady bych to ukončil, takže dejte like, dejte odběr a my se spolu uvidíme u nějakého dalšího videa z partu 3, kdy se tam doopravdy dostaneme a zatím čus, bus, riders. Gonna get up,